Jestli se slyšíme, já tě neslyším, ale já tě vidím. Já nemusím. Přepínám. Kontakt. Já, počkej, jak je ta reklama na tu kontrolu? Ser na to, jedeme. Jo, nemusím. Dívejte ho, dětská pláču normálně. Aha. Já normálně. Jsi tak zmalovala, vypadá tak dobře. Milenci se milujou. Bojím to plánu. Tady máš. Takže, Sandro. Ano. Co mám brečím smíchem, vole. To ne, já se potím, vole. A startujeme, jedem, jedem, jedem. Tell me your wishes. You don't wanna know. Budem šťastný, tak prosím.